to je druhé místo na reportáži, co zajímavého naleznete v penzionu školu. Je to vlastně restaurace a penzion v jednom jelení louky. A dobře se to paří! Omlouváme se, teď hodně fouká, tak prosím chvilku vyčkejte. Ano, přesně. A to ale mě nejvtipnější na tom, že bude foukat celý den. Tak stoj, stoj zpátky, jak jste doleva. Ne, doleva. No, k tobě doprava. Tak k tobě doprava. U tebe doprava. Šup. U tebe doprava, dělej. Já si tě to pozad. Vítám vás už opět. No počkej. Kurník, dělej. Takže já jsem zaběhla.